Přátelé, kamarádi, příznivci vzduchové střelby, tak nějak šelek, tady je zase Alexus. V ruce držím novinku od firmy Artemis. Artemis, to je jejich původní značka samozřejmě, už jsem našel některé jejich produkty pod jménem Diana. Čína jak bič, Čína přiznaná. A jak říkám, novinka, na kterou se každý těšil. Všichni si pamatujeme pistoli Artemis PP700, po případě pistoli 700A. S700A, to byla ta s tou černou návlekem, černým návlekem na hlavně s otevřenýma měřidlama. Tohle je ovšem úplně fakt něco jiného. PP750. Vidíte to sami, v základu výsuvná teleskopická pažba, věřte nebo ne, fakt to drží. Dva zajišťovací čepy, které zasedají do dvou vybrání na nerezi, žádný dural. To je jenom hnedka na začátek. Stavitelná vodka. To je moc. Dotáhnu. Vidíte, je mě docela dost. Jediný, co mě trošku nevyhovuje, je to hodně v rovině. Je to daň za to, že se do toho fakt lícíte, že se do toho skládáte, takže já to trošku přihnu a pak vidím, jak letí ta knůžku. Samozřejmě, že počítám s tím, že na hodně krátkou lištu nasadím kolimátor. Teď jsem si něco všim, co si radši sám prohlídnu. No, ona ta lišta, 11 mm lišta, pokračuje dopředu. Takže bude možnost dát dobrý, chyt mu na základnu, takže na to bude dát i puškohled. A tohle fakt není úplně na blbým principu, navíc je to prisma, to znamená, že tady je mezera, teď na to koukám a s tím to přitáhnu, stáhnu a bude sedět a nepohne se. Dobrý. Dobrý, to jsem si fakt všim teď. Manometry, klasika, s tím v Číně nic nedělají, jsou stále stejný. Nahoru tady vyšlo, že manometr pěkně sedí na středu, vyčasovaný, jak kdybych to dělal. Forek jako blázen je jednoduchý jištění krytky. Žádný odpružený kuličky, jenom zádla, prc a drží to tam. Super. Já dělám fotky ohledně tuningu této pistole. Dneska ještě bych rád něco málo o tom napsal. V kartuši je regulátor vložený. Přibližně 3-4 cm komůrka s regulovaným vzduchem. Regulátor principiálně huma, stavitelná spoušť v dílce kroku. A biatlonová klička natahování, nebo biatlonová klička, bude biatlonová klička něco jiného, ale prostě klička nátahu. Jeden výstřel. Ústová rychlost 237 metrů s klasickým exaktem. Žádná celá 547 gramů, takže nějakých 15,4 joule. Ovšem až po tuningu. Pistole v základu měla 4,5 joule. Artemisa 55, PP750. To je takový rychlý nástřel, rychlý video, dostání u nás. Díky.